Já vím. Opravdu jsi špatný. Za to se omlouvám. Ale myslím si, že by bylo fér, kdybyste na tom YouTube aspoň trochu přibližně věděli, s kým máte tu čest. Takže to jsem já. A slíbila jsem jednomu člověku, který mi hodně psal do komentáří, že by chtěl vědět, přes co kreslím, jak přesto kreslím a tak. A já jsem slíbila, že na to udělám někdy nějaký tutoriál. Takže kreslím přes Medibank. Medibank, to nevím, jestli to čtu správně, protože já celkově anglicky neumím. Tím pádem tohleto video taky bude spíš pro ty trochu menší, který úplně nerozumí tutoriálům v angličtině a tak. Takže to všechno natočím v češtině, tak jak to mám já. A celkově nemám ráda další okecávání na začátku, takže se na to rovnou kouknem. Takže myslím si, že instalace není nějak složitá. Budete mít odkaz v popisku videa. Já jsem si stáhla Medibank pro Windows. Takže takhle to vypadá, když máte Windows, rozkliknete to, nejdřív vám tam naskočí nějaký reklamy, tady si vydám tušku. Tady máte možnost se přihlásit. Ona je lepší se přihlásit, no. Vám teď asi bohužel neukážu, ale takhle se tím prostě proklikáte. Já mám malý tablet, takže já se tady vždycky musím trochu přizpůsobit, třeba štětce jsem měla takhle malý. Tak se je vemu a se je zvětším. Ke všemu se dostaneme. Začneme tím, že tady dáme. Si vybereme co. Dáme si třeba A4. No tak v základu byste měli mít watercolor, pencil. A ty základní věci, které tu jsou. Třeba ta klasická vodovka. Tady máte velikosti štětce. Je důležité si vždycky prozkoušet všechno, já jsem se taky na spoustu věcí musela přijít sama. Důležité je tady nahoře, tady máte, ježišmarja, teď zase, jak to říct česky, máte plynulost. Máte na nule, nebo na jedničce teda, tak to nemáte tolik plynulý. Bacha, u mě to můžete vidět, že je to plynulé, ne, to je tím, že se to seká. Kdybych chtěla udělat u něčeho okraje, tak třeba kdybych chtěla namalovat hlavu. Jo, něčeho, nevím čeho. Tak už je to takový neplynulý, je to takový jako divný. Takže si tady dáme 38, třeba. A už je to plynulejší. Vypadá líp. Jo. Tady třeba mám ještě nedodělaný obrázek, tak si tady na to můžeme ukázat, jak to funguje. To jsem převážně vrstvy, ty máte tady vpravo. Tak, třeba, čeho se kouknu, třeba tady u té masky. Vrstva, to je jasný, vytvoříte novou vrstvu tím, že zmáčknete tohle. To, jak se dělají vrstvy, doufám, že všichni vědí. Tady je průhlednost. Tohle je kopírování. Tohle je spojení, tady je odstranění. Na to si prostě všechno přijdete, to není nic těžkého. Ale třeba ty vrstvy, nebo když chcete malovat, třeba když chcete malovat jenom na tu masku a nechcete přetáhnout, třeba když vezmete ten airbrush, či tohle. Jo, tady máte, jak to chcete mít, jakoby, jak to chcete mít sytý. Tady je vlastně, jak to chcete mít jakoby hustý. Když jde o světlo, tak já se tam vždycky dávám někam takhle semhle, aby to nebylo až tolik silný. A takhle maluju a když třeba... A když budete chtít malovat jenom tu masku, a nebudete chtít přetáhnout, se s tím artbrushem je těžký, a potom nebrat tu gumu a takhle to tam nějak gumovat, což je taky pěkně blbý. Tak... Tady, jak máte tu novou vrstvu, kterou jsme si vytvořili, tak tady dáte clipping. To znamená, že ta vrstva bude vlastně patřit jenom už k tady k té masce. To znamená, že když budete malovat, tak už nepřetáhnete, bude to jenom na té masce a tam to i zůstane. Když se něco nepovede, tady jsou dvě úžasné šipky. Když se něco nepovede, šipka zpátky. Když jsem si to rozmyslela, zjistila jsem, že se mi to tam vlastně líbilo, že bych to na podruhý už tak suprově neudělala, tak zase šipka zpět a ono se to tam vrátí. Tak.
já vlastně můžu natočit víc dílů, tohoto bude jenom takový základ a v těch dalších bych vám mohla říct víc o štěstích a tak. No, tak jo, tak tohoto bude taky celkový nastavení toho medbanku. Tohoto je důležitý, to clipping. Jo, tak když jsem se stane, že si omylem třeba vymažu masku, tak zase und, všechno zpátky, mám jí tam všechno dobrý. Když se rozhodnu, že třeba tady to pozadí, no teď nevím, co jsem se rozklikla, tak aha, jo, už to vidím. Z tohoto pozadí budu chtít, aby byl víc dálce, aby byl rozmazaný, tak si kliknu na tu vrstvu, tam je tady rozkliknuto, tam filtr, a buď tady jakoby barvy, že si tady můžu hrozně hrát barevností. Tohle to by tam taky nebylo špatné, to vypadá docela hezky. No. Takhle různě si prostě nastavovat, tak by se vám to líbilo. S tím si můžete pohrát, to je tady spoustu možností. Potom třeba je taky dobrý blur, rozmazání. Třeba takhle to vůbec není rozmazený. Mám tady jedničku. Když to dám třeba na 11, tak už se to tady trochu rozmazalo. 32, už je moc. Kdyby to bylo úplně extrém, tak... Další druh rozmazávání je, já říkám, jakoby přiletu, kdybyste měli třeba ptáka. Červenou, ať je to vidět, tak já nevím, tak tady hlava, zobák, tělo, ty křídla takhle. Ten lehký odsaz. No a kdybyste chtěli mít trochu jakoby akčnější obrázek a mít, aby ten pták byl v pohybu, aby bylo vidět, že jenom proletěl, tak zase kliknu si na tu vrstvu, což je tady. Filtr. Ten blur, myslím, že je to tohleto. Jo. Tady máte směr. Tady si zakliknu, aby mi to ukazovalo, abych viděla, jak se to mění. A dám, že ten pták nepoletí nahoru nebo dolů, jak se tady ukazuje, ale dám ho do stran. Takhle si zkusím. A už to vypadá, že to jako kdyby prolítával, jako by to jenom mihnul. Když to dám nahoru, že to takový divný, jako kdyby padal. Takže takhle. Takže tady všechno uložit jako, nebo jenom uložit. Barvy. Tady máte hromadu barev. Mně se třeba líbí, když jsem byla u toho vlka, tak tady mám jakoby to nabírátko barvy, nebo co to je. Tak si dám takhle a už vím, jakou barvu ten vlk má. A když jsem třeba chtěla jenom o odstín tmavší, nebo prostě o maličko tmavší a bála jsem se tady klikat, protože já to tady mám všechno malinký, tak jsem si rozklikla tady tu paletu. A tady mám další barvy a tady si můžu už jít naklikat, že chci jenom o kousek, takhle o kousek, no. Tady je, takže štětec, víme, guma je jasná, tohleto, to nevím, co je, jo, aha, no, tak super, tak vlastně na rovný věci, na to všechno přijde, to je jenom takhle jako v rychlosti tady. Jo, tohleto, tímhle tím posouváte předměty. No já to vůbec nevyužívám, já si vždycky dám štětec a to, co chci posunout, což je tady, nebo se mi to nelíbí, nebo jsem se rozhodla, že to chci mít menší, tak si tady dám select a tady je transform. Jo, můžu s tím volně posouvat, můžu to tady i zmenšovat, můžu to tady zmenšovat takhle nebo takhle. Tak je tady kyblík, všichni známe. Tohleto si myslím, že taky všichni známe. Jo, tady si vezmete jednu barvu, třeba tuhle kliknete zase semhle, zase vám to přehodí, dáme tam třeba bílou, tady se takhle posunu. Možná teď někomu chybí klasické ovládání, který jsem neřekla, takže tady je plus, minus, tady to vrátí, to doufám, že všichni víme, prostě otáčky, překlop, zrcadlově, to doufám, že není těžký. Na to prostě na spoustu věcí si budete muset přijít sami. Kdo má počítač, nebo klávesnici k tomu, nebo grafický prostě tablet, tak tohleto laso, když budu chtít, tam třeba toho vlka, když budu chtít, třeba tohleto zesvětlit, tu masku, ale ta maska už je v té jedné vrstvě. Všichni vlastně nějak neodkryjem, tak třeba to laso se užijí domů, že takhle pojedu. Jo, teď jsem zjistil... Když z toho chce vyskočit, dvakrát kliknu někam jinam.
Pokusím se jet. Teď jsem zjistila, že bych třeba ráda jela i dál, ale že to nejde. Tak s tou klávesnicí zmáčknete shift, a to je přidání. Držíte shift, jedete. Zjistíte? Když zjistím, že tady třeba jsem vzala i kus toho žmavého místa a že to chci ubrat, tak zase dám Ctrl, to budu ubírat. Prostě vyzkoušejte. Tak, vykliknu se z toho. A potom je tady text a tak. Když budeme u těch vrstev, tak to si tady všechno musíte vyzkoušet. Máme tady tmavou plochu, tam dám novou. Tam je tady takhle dvě, otevřený, viditelný. Tu tmavou nechám tmavou a tady na tu další budu malovat třeba svému modrou. Udělám tohle a teď si tady zkusím, co je multiplay. To je jako beztmavý. Tohle toto přidá. Musíte si různě to prostě ozkoušet. Já třeba vím, můžu vám říct nějakou vrstvu já co používám. To dokážu vysvětlit. Třeba kdybych tady měla toho vlka. A ten má tady, musím se pochlubit, jo, nevím jestli je to tak dobře vidět, ale jakoby dřevěnou masku. A já chci, aby tam ty prasklinky zůstaly. A bojím se, že když tady budu chtít dát třeba stín, tak dám novou vrstvu, je to přidám. A dám třeba tady ten stín takovejhle. Dám airbrush. A stavím si takovýhle štětec. Takže když tady budu dělat ten stín, tak jako teď je to ještě dobrý, ale kdybych ho udělala los, tak ty prasklinky už tam nebudou. Zmizí. No a já tady na to stínování používám overlay. A ty prasklinky tam jsou krásně vidět. Ale ta barva je prostě modrá. Tady si musíte různě vyzkoušet, jakou barvu kam strčit, aby to byla ta vaše barva. Naopak, já třeba kdybych tady chtěla udělat světlo, jako mám tady, na té hlavě, tak to nedělám tak, že si nechám normál, tady si nastavím o něco světlejší barvu, třeba takovouhle nějakou, ale dělám to tak, já to odstraním, že si dám novou vrstvu, zase clipping, aby to bylo jenom na té vrstvě, abych nepřetahovala, vemu si tady jakoby, ježiš to, nabírátko, dám si tuhletu vrstvu, představte si, že tady to ještě není. Tak jinak, dám si tuhle tu vrstvu, podovku, teď to tady není. Představte si, ale dám si tu vrstvu, podovku, zmenším si štětec, vlastně airbrush. A tady z toho normálu si dám dač, prostě tohleto nad prostě dač. Přiblížím si to, ať vidím a jedu. A ono to vysvětluje. Když se rozhodnu, že tam chci světlejší, tak si tady dám světlejší, hodím si to semhle a jedu. Budu malovat více způsoby, ale tady taky, kdybych to chtěla zesvětlit na té masce, tak mi tam zůstanou ty prasklinky. Co ještě hodně používám? No já nejvíc používám overlay a ten dutch. Se můžete proklikat, co jak vypadá. Tak, kdybych tady měla udělat rychlý nákres. Tady si to zase posunu. Kdybych tady měla udělat rychlý nákres, tak si třeba vemu černou, dám si vodovku. A udělám tady opravdu v rychlosti, jo. Když si dám... A jedu třeba takhle. Si to různě tady otočím, aby se mi to dělalo líp. Otvůrka. Vybarvím, dám si novou vrstvu. A ta nová vrstva je jakoby tady nad tím černým, takže když to budu chtít vybarvit modrou, tak to přikryje i ten line art. Takže tu modrou tam všechno zpět. Tu vrstvu hodím semhle, jenom přidržím tam. Teď když budu malovat a nebudu nějak takhle přetahovat, tak bude dobrý, takhle to vybarvím. No a mám to tak nějak vybarvený, to kde jsem přetáhla, tak to si prosím vás nevšimně, to je jako kdyby to tam nebylo. Tak mám tady černou vrstvu, tady mám modrou,
A teď třeba... Ještě bych tou černou teda mohla nakreslit oko. Dám vodovku. To je moc velký na oko, tak tady si dám třeba 10 velikost štětce. Přiblížím si to, udělám si oko. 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 Tak. Aha, docela pěkný. No a teď mám tady tu modrou, tak si dám novou vrstvu, kterou se klipnu na tu modrou a uděláme stíny. Teď si vlastně můžeme nechat i ten normál. Já si na to dávám overlay, ale tak necháme normál. Dám si nabíračku, kliknu, vím, že je to tahle ta modrá, takže já si sjedu třeba semhle na tu modrou. Dám znovu štětec a já stínu airbrushem. Tak airbrush, si to necháme někde tady. Dám si velikost třeba 200 a tady si to stlumím na 0 a jedu. Teď třeba, kdyby to měla být takhle ta hlava, tak vím, že krk bude trochu tmavší, tak si to tady stlumím. Dám si třeba i větší štětec a udělám to takhle. Vím, že pod ušima bude trochu stín. Tak. Tak. No tak jako okolo oka, že ještě je stín trochu. No a teď to takhle mám. Je to klipnutý. Clipping, kdyby to clippingovaný nebylo, vypadá takhle. Dám clipping. A dám vložit, jakoby... Prostě rozumíme si. Tam jakoby přidat, vložit a už je to v té jedné vrstvě, ty stíny. Teď třeba kdyby šla na to oko, když ukážeme overlay, tak si dám znovu novou vrstvu. Nevím, nemusíme to tam clippingávat, já si to tam neklippingnu, nechám to takhle. Tady si to udělám bílý. A aby se nám nemíchaly barvy, tak to nechám bílý, dám znovu jakoby vložit, dám si novou vrstvu a tady to oko třeba udělám hezky oranžový. Clipping. A teď třeba stíny v těch očích, tak dám novou vrstvu, overlay a dám si třeba jenom takhle jako tu shadow trochu airbrush, tady si to trochu přidám, zkusím se to udělá výborně, tady to nedělá nic, tak zkusím jinou barvu, dala jsem tu oranžovou trochu tmavší, tam si menší štětec a tady už mi to dělá jakoby ten stín trochu do toho oka. Říkám, že ne tolik. Dobře, můžeme si dát multiplay. To je zase moc, tak to necháme u normálu. Odstraním to a zkusím to znovu z normálu. Na všechno, všechno se prostě musíte vyzkoušet. To nechci. Jo, dělá... Musíte vyzkoušet, jo, všechno se dělá přesně overlay. Takhle třeba mu tam dáme trochu tý tmavší. Tam vložím. Znovu clipping. A teď si tady dám ten dač. To je zesvětlení. Si malý štětec a tady třeba můžu zesvětlit trochu. Tím dačem a dám zase přidat. Novou vrstvu. Třeba bílou. Teď si dám vodovku. Sedmičku. Udělám tady jakoby ten odlesek. Tady hodím i na ten line art, aby to bylo hezký. No a takhle prostě různě si to zkoušet. Když jdem rychle se kouknu na ty štětce, tak můžou se tady dělat různé skupiny. Já mám třeba tady deko, jako dekorace. Mám tady tohle, vypadá nějak takhle. Jo, ale takovýhle věci tady nenajdete, to si tam musíte dát, tak mám tady zvířata, motýly. Jestli už tady mít budete, ale když třeba víte přesně, jaký brush chcete, tak si můžete dát tady ten add brush, přidat brush. Musíte být na internetu. Chvilku počkáte, ono možná mě prostě všechno trvá díl. A tady si můžete zadat semhle nahoru, co hledáte.
že se to načítá. Tak. A tady máte na výběr třeba nějaký ty bubliny, skvrny, hvězdy, nějaký vánoční věci. Listy nějaký, to ani nevím, že to tu je. Dáte třeba ty listy takhle. Nebo jak se to čte. No a tady máme třeba... No a tady máme třeba takovýhle. Když se ho chcete stáhnout, tak na ně jenom dvakrát kliknete. A on se vám objeví tady úplně dole. Když třeba... Tak jenom abych se tady něco nerozbila. Máte třeba tu vodovku. Ne, dáme to na zvířatech. Testování na zvířatech. Třeba motýlky. Mám tady. Tak u toho braše máte takový ozubený kolečko, to je nastavení. Když to rozkliknete, tak tady máte velikost. Ne velikost, jak to jde za sebou. Tak aby z toho byl štětec. Ukážu, jakože by to bylo takhle. Když to znovu rozkliknu a budu to chtít vrátit, aby to byla jenom jakoby, aby to byla jenom samolepka, prostě otisk. Tady mám, tady si můžete nastavit taky, jak to chcete mít. Jo, se vším se prostě pohrát. Není to těžký, jenom musíte vědět, kam přesně jít. Ale pak už si vlastně spoustu věcí zvládnete udělat sami. Je, teď to jenom vrátit. Tak. Pokud by byl zájem, tak bych mohla udělat příští video o mých oblíbených braších a jak je nastavovat. Mí oblíbený braši jsou převážně tady jakoby na surf, na půl. Jak takhle vypadají, ty si tady nestáhnete. To nenajdete, to já bych vám musela poslat, anebo si vyrobit vlastní braš. Což bych vám taky mohla ukázat příště. Mám tady ještě jako tohleto na surf, ale to není tak jako ještě úplně dodělaný. Jo, mám tady vlastně různě sebou vyrobený braše. Je mi jasný, že tenhle ten tutoriál byl takový lehce chaotický. Byl to můj úplně první tutoriál, tak se na mě v tomhle nezlobte. A pokud by byl vážně zájem o ty braši, tak mi napište do komentáře, ať vím, že je o to zájem. A nemám problém vám poslat a ukázat, jak se nastavují různý štětce. Pokud máte úplně nějaký jiný dotaz, tak mi to napište, ráda se k tomu vrátím. Ráda vám to vysvětlím. Ale opravdu spíš jde o to si to stáhnout a všechno si vyzkoušet. Přijít si na ten svůj styl, jak co funguje. Nejlepší je prostě, když si na to přijdete sami, potom z toho máte i větší radost. Tak já doufám, že vám to aspoň něco dalo, že se to se mnou tady nějak jako dalo zvládnout. No a děkuji vám za pozornost. No a snad se uvidíme, uslyšíme příště. Tak, právě jsem dostříhala tohleto video. A zjišťuju, že úplně nevím, jestli ho chci zveřejnit, protože ten zvuk je hrozný, obraz je hrozný, všechno je blbý. Pokud budu mít šanci udělat něco takového znova, tak rozhodně to zkusím vylepšit. Berte to prostě na opravdu tak, že to byl můj úplně první pokus na něco takového, tak to taky podle toho vypadá. Tak jo, tak já doufám, že jsem vám aspoň trochu pomohla. Vám to něco dalo. Rozhodně budu strašně ráda, když mi napíšete do komentáře nějakou zpětnou vazbu na tohleto všechno. Pokud možno nějakou neúplně krutou.